Endometrioza je nezhoubné onemocnění, který postihuje každou 10. ženu z průměru. Má žena bolestivou menstruaci, ale nemusí být, ta endometrioza může být i asymptomatická. Můžou to být bolesti bedrech, což málo kdy se vlastně spojí tady s tím. Je to nemoc chameleon a stejně jako ty rakoviny nevíme, jak to vzniká. Ahoj, já jsem Nina a tohle je podcast Příběhy o. Podcast, který může doopravdy pomáhat. Bavíme se o těžkých tématech, ale s klidem, s nadhledem, s odborníky, s pacienty a se všemi, kteří s onemocněním přichází do styku. Vítám vás u dalšího dílu podcastu Příběhy o. Dnes tady mám Míšu Lebedu, kterou pravděpodobně znáte z Endotalks. Je to zakladatelka, která nám dneska poví o tom, co vlastně Endotalks dělají a co je endometrioza. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Tak začneme tím, že nám představíš Endotalks, co děláte, o co se snažíte a co tě vlastně vedlo k tomu něco takového založit. Jo, tak Endotalks je pacientská organizace. Založila jsem ji v roce 2021, po tom, co jsem byla na operaci sama s endometriózou. Já jsem měla diagnostikovanou endometriózu někdy v roce 2020, kdy jsem měla na operaci, ale byl covid, takže ta operace byla odložena, zrušená. A pak jsem naléhala na svého lékaře, že i když teda to není priorita, protože tenkrát priorita operace byla covid anebo rakovina. A já jsem byla prostě v podstatě v takovém stavu, kdy jsem nemohla vstát z postele. Nemohla jsem se postarat o děti. Naštěstí byl ten covid, jak jsem mohla pracovat z domova, ale jako dost to nepomáhalo ve všech ostatních činnostech. Tak jsem ho upěnlivě prosila, aby už mi to vyndal, když už teda víme, že kde to je a jakýho je to rozsahu a že bych potřebovala začít zase normálně fungovat. Tak mě nakonec teda objednal mě ještě preventivně na magnetickou rezonanci, aby se ujistil, že teda se mi to za ten rok ještě nerozlezlo někde jinde, kde měl podezření na adenomyózu, kterou naštěstí ta operace potom vyvrátila, takže díky bohu. No a já jsem teda byla operovaná v Belgii, protože jsem tou dobou ještě teda žila v Belgii. A takže vlastně ten můj příběh byl oproti těm příběhům, který k nám chodí do pacientské organizace, v podstatě rychleji a s happy endem, protože ta diagnóza samotná vlastně, když už jsem to začala řešit se svým gynekologem, tak to vlastně šlo všechno rychle, co nás zdržel byl ten covid a ty obtíže mi vlastně zmizely po té operaci, takže v podstatě velmi, velmi pozitivní příběh můj, což možná to i přispělo tomu, že jsem měla tu energii a možnost potom založit vlastně tu pacientskou organizaci. A vedlo mě k tomu to, že já jsem si řekla, že teda už jsem v takovém stavu, že nemůžu fungovat a že by bylo asi záhodno se začít zabývat svým vlastním zdravím a věnovat se sama sobě, potom co jsem teda ještě maminkou 2 dětí a vlastně ta endometrioza mi přišla po těch dětech, což je taky docela důležitý aspekt, protože já jsem vlastně řešila jenom svůj komfort, já jsem neřešila svoji plodnost, protože svoji fertilitu jsem v podstatě měla jako už vyplněnou. Což taky může hrát velkou roli potom na psychiku těch žen, o tom se asi určitě potom budeme bavit později. Nicméně jsem si říkala, že se teda začnu věnovat sama sobě a skončila jsem v práci, kde jsem byla, s tím, že teda tu rekonvalescenci si dám takovou, abych opravdu byla v pohodě. A v rámci toho jsem hledala nějakou možnost, jak udělat osvětu o endometrioze. Považovala jsem to za nějakou vlastní terapii a zároveň jsem viděla, že teda ta potřeba nějaká jako je. Nicméně jsem zjistila, že v českém prostředí vlastně nic takového moc není, nebo je pár různých profilů, ale vlastně nic stěžejního. A když jsem kontaktovala potom pana doktora Drahoněvského z Podolí, který je zároveň vlastně šéfem té sekce endometriozy v rámci lékařské odborné společnosti, nebo té gynekologické odborné společnosti, tak on mi právě říkal, nebo kladl na srdce, že by bylo potřeba založit pacientskou organizaci, že osvěta je jako prima projekt, ale měla by to být součást nějakých jako vícero aktivit té pacientské organizace. Ten nápad se mi sice líbil, ale já jsem ve zdravotnictví nikdy nepůsobila, byť jsem působila v různých odvětvích profesně, tak zrovna to zdravotnictví mě vůbec jako do té doby nepotkalo. Takže jsem vůbec netušila, co to všechno má za konsekvence, kontexty a tak. A tak jsem se mu vysmála, protože jsem si říkala, tak já jsem teď skončila v práci proto, abych měla čas na sebe a teď tady budu zakládat něco nového v oboru, kterému nerozumím, tak uvidíme. Nechala jsem to tak jako ležet. Ale když jsem se probrala z té narkózy, tak mi asi v tu chvíli došlo spousta těch strachů, které mě paralyzovaly a ten nedostatek těch informací, které jsem měla.
byť jsem tu péči vlastně měla relativně dobrou, vzhledem k tomu, že v té Belgii už tam k tomu taky přistupují vlastně jinak oproti tady tomu českému prostředí, tak i tak mi vlastně chybělo strašně moc jako dalších jako informací, co se sebou. A tam jsem vlastně začala na tom lůžku sepisovat takové ty základní věci, co by vlastně ta žena měla mít jako výbavu, než půjde k doktorovi na vyšetření, než půjde na operaci, co se stane po operaci, co když bude doma a vůbec takový jako základní nějaký mustr. A jak jsem přijela domů potom, tak po tom zákroku, tak jsem tak začala obvolávat různí lidi, kdo by teda se do toho chtěl nějak vrhnout se mnou a jak by chtěli kdo spolupracovat, a vyžádala jsem si od teda pana doktora Drahoňovského a pana doktora Němce z Frýdku Místku, jestli by byli ochotní mi dělat jako obsahového garanta odborný z té odborné stránky, že já teda zajistím veškerou tu manažerskou práci, ale že potřebuji prostě tady ten jejich jako backing. A oni řekli, že jo, takže už pak nezbývalo, než jít na ambasádu, tam dát ty stanovy a začít. Co je vlastně ta endometrióza? Endometrióza je nezhoubné onemocnění, který postihuje každou 10. ženu z průměru. Je to celosvětový průměr. A v podstatě jsou to buňky podobné děložní sliznici, které se uchytí kdekoliv v těle. Může to být nejčastěji, je to samozřejmě pánevní dno, to znamená děloha, vejcovody, vaječníky, ale může to být střevo, močovody, močový měchýř. Můžou to být ale i plíce, bránice. Můj chirurg například operoval endometriózu z nohy, nebo jsou případy popsaný, že měla žena endometriózu v nose nebo v uchu, což jsou velmi jako takový ojedinělý případy. Ale ta bránice a ty plíce zase tak úplně jako vzácný, jako taky nejsou. I tady v Čechách se takový případy operovaly. A tahle tkáň se chová úplně stejně, jako kdyby to byla ta výstelka té děložní sliznice. To znamená, že na hormonální bázi v průběhu toho cyklu různě roste a vlastně potom zase praská a krvácí úplně stejně tak, jako se to děje v té děloze. Když máme menstruaci, tak odchází vlastně ta krev menstruační a zase se znova vytváří ta nová výstelka. No akorát prostě ty buňky jsou tam, kde být nemají. A tím, že se takhle někde uchytí, tak vytváří různý záněty, jak tam praská, jak se tam prostě různě tak jako koordinovaně bujejí, tak vlastně poškozují ty orgány, na kterých jsou uchycený. A tím vznikají třeba i srůsty a zjizvení a někdy se může stát v těch nejhorších případech, že vlastně ty všechny orgány, které tam v té dutině břišní jsou, tak se tak jako cuknou do takového jednoho celistvého celku a to může být hrozně moc bolestivý. Takže endometrióza v podstatě se nejčastěji vyznačuje tím, že má žena bolestivou menstruaci, ale nemusí být, ta endometrióza může být i asymptomatická, ale nejčastěji je to teda velmi bolestivá menstruace. Někdy může to být bolestivé vypraznování, bolestivý sex. A můžou to být bolesti bederech, což málo kdy se vlastně spojí tady s tím, protože to sedavý zaměstnání. Jo, sedím nebo táhám furt ty děti a tak. Vlastně nejčastěji ty ženy na to přijdou třeba ve 30 v momentě, kdy nemůžou otěhotnět, protože tím, že vlastně ta tkáň napadne ty reprodukční orgány, tak se může stát, že prostě ten vejcovod není průchozí, nebo že jsou napadnutý vaječníky a tím pádem je snížená ovariální zásoba, a nebo ta funkčnost té dělohy je prostě znevýhodněná. Takže ta žena nemůže otěhotnit a teprve pak se to vlastně dozvídá, protože my máme vlastně tak nějak zakódováno, nebo tak nějak veřejně se říká, že menstruace jednoduše bolí. Tak a to je vlastně velký mýtus. Protože ta bolestivá menstruace už značí nějaký problém. Nemusí to nutně být ta endometrióza. Samozřejmě je tam spousta jiných diagnóz, které to můžou být, ale už je to signál toho, že něco není v pořádku. A tím pádem ta žena si na to vezme analgetika nebo si vezme hormonální antikoncepci v domnění, že to jí teda jako pomůže a teprve v momentě, kdy nemůže otěhotnět, tak vlastně teprve začíná řešit tu diagnózu samotnou a to už může být klidně i pozdě, že kdyby se na to přišlo dřív, tak by třeba nemusela s tím mít takový obtíže.
Mě překvapuje, kde všude se teda může objevit, tím, že to je buňka podobná děložní sliznici, jsem to dobře pochopila, tak mě to připomíná trošku nádorový onemocnění, jo? Že když se bavíme o rakovině, teď nestraším, jo? Není to, je to nezhoubný, není to samý. Není to smrtelná nemoc, je potřeba to zdůraznit. Tak, ale je to prostě něco, co nevíme, což se chci zeptat u té endometriózy, jestli víme, jak vzniká, jako proč vzniká, protože u těch nádorových onemocnění to jako nevíme a vlastně se ty buňky chovají v uvozovkách, jak chtějí a objeví se, kde chtějí a vytváří ty metastáze, kde chtějí a přijde mi to v tomhle podobný. A o to víc mi vadí, že se o tom jako nemluvilo dřív, ještě s tou statistikou, kterou si uvedla těch 1 z 10 a pokud je to celosvětově, tak bavíme-li se jako z toho sociologického pohledu, kde jsou země, kde vůbec ta péče není taková, aby vůbec to diagnostikovali na to, aby ty statistiky uváděly tak, jak mají, tak to číslo pravděpodobně může být i vyšší. Nevíme teda, proč vzniká, jak vlastně mě může napadnout, že na plicích to může souviset s endometriózou, jako jak si to vlastně člověk spojí, nebo že mi teče krev z nosu, teda zřejmě může, to si neřeknu, aha, tak buď jsem se bouchla do hlavy, nebo mám tady, jsem hodně smrkala, anebo mám endometriózu. jak to člověk pospojuje? Je to ošemetný, je to nemoc chameleon. A stejně jako ty rakoviny nevíme, jak to vzniká. A zároveň je to teda druhý nejzávažnější onemocnění na Gindě. Což je jako taky přesně s tím povědomím velmi zarážející. A zjistíš to jedině tak, že to má nějakou souvislost s cyklem. Že se ti to vrací, že je to chronické onemocnění, takže se ti to vrací a když je to prostě pravidelný, tak tam to podezření může být. Ale samozřejmě nepůjdeš na Gindu, když ti teče z nosu, což je to, proč vlastně my tomu říkáme ta nemoc chameleon, že je taková nevyzpytatelná. A i samozřejmě ta bolestivost nesouvisí s velikostí nálezu. Jo, že opravdu je taková různá, teď jsou ještě různý typy té endometriózy, které se teďko zkoumají, vlastně dělají se v Oxfordu teďko dělají veliký výzkumy těch jednotlivých DNA a snaží se to nějak rozstřídit, aby se to pak třeba dalo diagnostikovat z krve, protože u toho raka už to lze, že si uděláš jako CPAčko a vidíš, že to tady ne. Takže je to takový běh. Jako. Tady je možná dobrý zdůraznit apel na to, že když se mi něco vrací, tak u žen sledovat, jestli to je v nějakém podobném období cyklu a snažit se to svý tělo trošku víc vnímat a třeba si to i psát, když se mi to objevuje. To je jenom k prevenci tady přihodím. Jo. Když bych teda, začneme u mladých holek, jo? Ještě se nesnažíme otěhotnět, jsme v začátku nějakého cyklu, který dozrává a mám teda bolestivou menstruaci, protože nevím, jak u tebe, ale u mě vždycky na tělocviku byla holka, co necvičila, protože prostě jí to fakt bolelo, nebo nepřišla třeba do školy ten den vůbec. A to je ten hlavní mýtus, že menstruace bolí, což by neměla. Je to běžný, ale není to normální. To je taky oblíbený naše věty, které furt říkáme. Kdy to vlastně má začít řešit, jak to má začít řešit, co má vlastně dělat, jo? Protože jestli přijde třeba ke gynekologovi a jí řekne, jo, tak to bolí, nebo jí nabídne tu hormonální antikoncepci, což je jako běžný a chápu, že to může pomoct v tu chvíli na ty symptomy, ale jak to mám víc otázek v jednom, jo? Jo. Tak první zatím na tu holku a pak vlastně bych chtěla navázat tou gynekologickou péči, jestli vlastně je to něco, co jako endometriózu, jestli vnímají vysloveně jako takhle častý problém, jestli si to uvědomujou, protože mě to zní jako docela novej termín. Ač úplně není. Že? Není. Oni si to na těch školách učí, nemají tam teda úplně nějaký velký penzum na to. To je jedna věc, ale jako ví se o tom v těch učebnicích, to je. Problém je ten, že na běžném ultrazvuku ty to jako vidět můžeš jako gynekolog, ale pokud na to nemáš vycvičený oko a nevíš, že to tam nehledáš to cíleně, tak nemáš šanci to třeba vidět, protože právě ta endometrióza je taková potvůrka, co se tak jako různě skovává. Takže třeba tam vidíš jenom malinkatý flíček a když se potom podíváš laparoskopicky, to znamená, že opravdu operací a nějak se na to podíváš trošku z jiného úhlu, tak najednou vidíš, že to bylo jenom jako špička ledovce, že to je hluboko někde jako rozlezlý například. Takže proto potom je fajn mít třeba ještě tu magnetickou rezonanci a vlastně tím ultrazvukem zkoumáme i
pohyblivost vlastně těch orgánů, což zase na ty magneticky nezjistíš, jo, tam zase to máš jako statický obrázek, zatímco u toho ultrazvuku, když se to dělá vaginálně, tak tam můžeš si to tak různě pohejbat a vlastně vidíš, jestli prostě se ty orgány, jestli ty vaječníky a ty všechny věci si tam hezky hejbou, nebo jestli jsou právě frozen a jsou už k sobě jako srostlí, kde jsou ty srůsty a tak. Takže ten lékař by vlastně měl tu holčinu, pokud ona mu řekne, že má bolestivou, a primárně by se teda ten doktor měl zeptat, ne jenom kdy naposledy měla žena tu menstruaci, ale měl by se jí zeptat, jakou jí měla. A to ve smyslu, jak bolestivou, jaká byla struktura té menstruační krve, jestli tam byly cucky, nebo jestli to byla normálně jako růžová, červená, jaká prostě byla barva toho, jestli byla hodně silná, kolik prostě využila těch vložek a kolik, nebo tamponů, nebo podle toho, co ta žena používá, menstruační kalhotky nebo kalíšky, nebo já nevím, co ještě se dneska houbičky. Tak prostě jak to bylo silný, jestli vnímá nějaké výkyvy mezi těma jednotlivýma cyklama, jestli má třeba cítí bolestivou ovulaci, může být, taky to taky vlastně souvisí. A vůbec, jestli má ještě nějaké jako bolesti, které souvisí s tím cyklem, teda jestli si objevují cyklicky nějaké další jiné bolesti, jestli pokud, a teď holka sice třeba nechce otěhotnět, ale už má třeba sexuální jako život, tak jestli u toho sexu tam vidí nějaké překážky, nebo jestli tam v nějaké fázi cyklu to třeba bolí. Prostě zeptat se víc, ta anamnéza je strašně jako důležitá. Samozřejmě napsat hormonální antikoncepci není nic špatného. To je jedna z léčeb, kterou může předepsat jenom ten gynekolog, to je jednoznačně, ale neřeší se tím ta příčina. Jo? Ono se jí uleví, nebo když se jí napíšou analgetika opět. Ta žena by si je měla vzít ty analgetika, protože zase to má souvislost, že ta bolest, samozřejmě ty nervové dráhy nějak napíná, nebo teďko velmi laicky, nejsem odborník, jo? To pan doktor Kýml by mě asi teďko tady velmi opravil, tak já to říkám laicky. Ale ty nervové dráhy si tu bolest postupně pamatují, pokud se opakuje, je cyklická, je pořád v tom stejném jako renku, tak oni si to pamatují. To znamená, že když se odebere vlastně potom ta příčina, jo, třeba operativně, tak ta žena může potom dál pociťovat ty bolesti, protože už ten nervový systém si to jako zapamatovat, že si pak zase musí s tím pracovat jinak. Takže je dobrý, když si vezmete analgetika, protože si ta paměť nervová teda takhle nevytváří. Takže to neznamená, že by ten doktor nějak pochybil, ale měl by jí říct ještě i to B, a toto je pouze na řešení tady toho symptomu, ale neřešíme tu nemoc a je potřeba s tím nějak pracovat. A teď je otázka, v jaký fázi ta žena je. Pokud se bavíme o mladý holce, která nechce těhotnět, pokud jí zabírá ta hormonální antikoncepce, a nenarušuje vlastně ten nález, a teď záleží, kde ho má, jaký ho má, jak veliký je, jestli ji neohrožuje například střeva a nehrozí vývod. Jo? Může jí hrozit vývod, kdyby to ohrožovalo zde střeva, tak je lepší to vyndat. Takže potom je teda předepsaná operace. Nebo prostě tam není nic dalšího, tak v podstatě ta hormonální antikoncepce může být v tu chvíli jako dostačující, protože krom toho, že jí vypne kompletně ten menstruační cyklus, tak vlastně endometrióza funguje na estrogenní bázi a ta hormonální léčba vlastně snižuje ten estrogen. To znamená, že a priori by to nemělo růst, což není to pravidlo, ale a priori by to nemělo růst. Ale měla by chodit na nějaký teda kontroly a tak. Na druhou stranu by taky ale možná měla uvažovat o nějaký fyzioterapii pánevního dna, což zase hodně často se teď bavíme o tom, že by to měli být všichni fit a chodit jíst proteinový nějaký něco a ty bříška mít vyrýsovaný a tak, spevněný, a furt se bavíme o tom spevnit pánevní dno, spevňovat kvůli svěračům, aby jsme neměli úniky moči a tak. Ale zrovna u té endometriózy je fajn mít jako zase povolený to břicho. Právě protože si snažíme vytvořit ten prostor, aby tam ty orgány se mohly hezky pohybovat a hezky hýbat. Takže všechno má svoje, jako nesmí nic být v extrému. Takže pokud ta žena má obtíže, při menstruaci to bolí, tak krom teda tady těch pomůcek, co jsou medicamentózní, tak by bylo fajn zajít si na tu fyzioterapii, kde by si uvolňovala to pánevní dno, naučila se s ním dobře pracovat a zase v rámci toho cyklu, podle toho, kde zrovna je, tak samozřejmě jsou ty cviky trochu jiný. Může potom samozřejmě jít i k dalším jako komplementárním péčím, jako jsou, nevím, bylinný napářky, tradiční čínská medicína, akupunktura dost dobře taky funguje na ty bolesti. Dost často může té ženě taky pomáhat psychoterapie. Nejenom proto, že když máte cyklické bolesti, tak to samozřejmě je na palici.
Jednoduše prostě nechceme být neustále každý měsíc jako ochromený. Ty výkyvy hormonální můžou být hrozný. Samozřejmě nás to omezuje potom v tom daném životě. Musíme odvolávat ať svoje zájmy osobní, jako ve volném čase, ale může nás to omezovat ve škole, v práci, prostě v těch jako denních povinnostech. Nejedna žena musela skončit zaměstnání kvůli tomu, že měla endometriózu. Na to jsou studie a není to malý číslo, nebo nejsou to jako malý impacty. Takže je fajn jít na tu terapii, ať už teda proto, že řeším chronické onemocnění, anebo proto, že si potřebuju vyřešit nějaké trauma, které možná psychosomatikou má vliv na to moje tělo. A všechno se všem souvisí. Takže těch rad je mnoho a vlastně my v rámci Endotalks se snažíme dávat dohromady všechny tyhle odborníky, ať už jsou to zdravotníci, tak ale i ty komplementární péče, aby si mezi sebou řekli, jakým způsobem té ženě vlastně mohou pomoct, v čem si můžou vzájemně doplnit, protože ne všechno může dělat lékař a zase ne všechno může udělat ty další obory. Ať už je to fyzio, ať už je to fytoterapie, což jsou jako byliny, ať už je to ta psychoterapie, sexuolog a tak dále. Jako těch oborů, co tam může být, je mnoho. To je přesně na co jsme taky přišli vlastně v rámci příběhu, že když jsme se věnovali tématu rakoviny, tak jsme dávali dohromady vlastně všechny, co s tím souvisí, ať už to je terapeut, psycholog, radiologická asistentka, onkolog, praktický lékař, který tam někoho posílá, ale i ten pacient, pečující, sociální služby, partner, jo, děti, příbuzný. Zažili jsme se opravdu jako to brát za široká, protože mi přijde, že jinak tady ty chronický a dlouhodobý potíže prostě nejde řešit. A má to dopad na společnost rozhodně celkově. Přesně to je. Se mi líbí. Jsme jak na jedný vlně. To je i ta plodnost vlastně. My taky vybíráme témata podle toho, že to není jako, že přesně si vyřeším rýmu tím, že si stříknu sprej do nosu, ale že to je něco, co opravdu dopadá na každodenní život, na práci, na rodinu, na vlastně všechny, se kterými se jako běžně v životě setkáváme. A ovlivňuje to i ten výkon, to je další téma, jak endometrioza v práci, ale k tomu se dostaneme. Vrátíme se k těm mladým holkám. Jsem teda, je mi 15, 16, mám cyklus, bolí mě, občas mě bolí mimo, nechodím na tělocvik, ale chtěla bych, teď na mě všichni blbě koukají, že já vždycky prostě necvičím. Co vlastně má, co by měla vědět tahle mladá holka o endometrióze nebo obecně o nějaký typy vlastně k tomu cyklu a k reprodukčnímu zdraví ve chvíli, kdy vlastně teprve začíná a pravděpodobně to teda ještě neví, když to řeší většinou kolem 30 holky, ale co by měla vědět takováhle mladá holka? Jo. My jsme tady právě na tuhletu cílovou skupinu vytvořili takový animovaný seriál, takový krátký spoty, kde vysvětlujeme vůbec, jak vypadá zdravá menstruace, jak vypadají projevy endometriózy a co dělat. A vlastně je tam jiný řešení, než zajít na gyndu a domáhat se teda nějakého řešení jako není. Samozřejmě pokud to obvodní gyndař a ten mi neřekne ty další informace nebo pošle mě na další nějaké vyšetření, třeba specializovaný a tak hold teda ta zodpovědnost přechází zase zpátky na tu pacientku, ale ta by měla teda zajít do specializovaného centra na léčbu endometriózy. V tuhleto chvíli v České republice jich je 5. Snažíme se o to, aby jich bylo 11, aby ta republika byla pokrytá. A můžou se tam objednat sami? Nebo? Můžou. Někdy možná budou chtít žádanku, ale není to nezbytně nutné už jako. A stojí to něco? Když jdou normálně do toho centra, tak ne, ale můžou potom samozřejmě jít na soukromý kliniky těch stejných lékařů, když se tam nedají volné místa. Ale jinak je to normálně jako v rámci prevence. Tak tam přijdou? Řeknou ty svoje symptomy. Tam by teda v tom certifikovaném centru už od toho slova, že je certifikovaný, tak to není jen tak náhodně. Jsou to centra, které fungují multioborově právě ve spolupráci s těma komplementárníma oborama a ve spolupráci i s pacientskou organizací. A oni už si naberou tu anamnézu, už budou vědět, jak se mají zeptat. Mají na to takový speciální guidelines, který teď leží na ministerstvu zdravotnictví a chceme je uvést do takového jako jak to říct, ratifikovaného stavu. No, tak to držím palce. Obzvlášť, když mě furt hraje to číslo, jo, že to jsem podle mě, nevím, jestli jsem ho viděla poprvé u vás, že to je 1 z 10, že to je takový, jako to hlásíte hodně, mi přijde.
A já ty čísla si pamatuju většinou, víc než cokoliv jiného. Takže to mi zůstalo a vždycky si představím tu třídu ve škole, kdy 1 nebo 2 holky statisticky prostě tu endometriózu mají nebo mít budou. A o to víc mě štve, jak málo se vlastně o ní mluvilo, protože to není nic novýho vlastně. No, není, protože my jsme prostě žili v tom mýtu, že bolestivá menstruace je normální, takže tady to nás vlastně tak nějak klešťuje, aby jsme vůbec něco řešili. Pak si to ty holky vztahují k sobě, že nejsou schopní zvládat takovou běžnou věc, jako je menstruace. A je tam... Že je to moje chyba vlastně. Je to vlastně, zvládám bolest. Přesně. No, nepomáhají tomu potom samozřejmě to okolí, jo. A může to být i teda nějaký ten doktor, který třeba vůbec není obeznámený o té problematice, který řekne, že ta holka prostě přecitlivěla, takových příběhů máme taky mraky. Hysterka, úplně ideální. Pak samozřejmě tam hraje roli taky to, jakým způsobem prožívala menstruaci moje maminka nebo moje babička, protože pokud ta maminka nebo ta babička měly taky bolestivou, tak to považují za normu a tu předávají v době menarché, teda té svojí další v řadě. Pokud to ty maminky nezažívaly, tak zase ale taky můžou se zachovat zase v obráceně jako blbě v tom, že jí řeknou, Ježišmarja, no tak jako nepřeháněj, tak neumíš zvládnout menzes, to je jako, a co budeš dělat porodu, jo? A tohle je zajímavý, protože já jsem byla na jednom festivalu, kde jsem měla právě přednášku nějaký základní informace o plodnosti a neplodnosti a jedna maminka se mě zeptala, co bych jí doporučila pro dceru, že její dcera má bolestivou menstruaci a ona ji neměla bolestivou a neví vlastně, jako, jak to má řešit. A to mi vlastně přišlo jako opravdu hezký mateřský přístup, že přijde na tu přednášku kvůli té dceři, která tam vůbec nebyla. A zeptá se, jako, co má dělat, jak to má řešit s tím gynekologem a bylo to vlastně podle mě docela hezký. No. Že i takový jsou. Jo, proto my vlastně se snažíme s tou osvětou oslovovat různý cílové skupiny. Nejenom vlastně cílit na ty potenciální pacientky, ale oslovovat vlastně i to okolí a říct, že to není jenom problém těch žen, které tím trpí, ale že to je opravdu celospolečenský, protože může pomoct ten partner, když si všimne, že teda u toho sexu je to pořád bolavý a ta holka si to nechce nějak jako připustit, nebo nechce to řešit, nebo má tam třeba nějaký blok, to prostě tak to máme, tak on může jako být ta opora, která jí dovede prostě k tomu doktorovi. Může to být ta maminka, může to být někdo ve škole, může to být kdokoliv, kdo si všimne něčeho, co není jako normální. Já ti moc děkuju. Endotalks držím palce a držím palce všem holkám, který se s touhle diagnózou potkali nebo potkají. Budu ráda, když si projdete webové stránky Endotalks a třeba najdete nějaké užitečné informace a budu moc ráda, když tuhle epizodu už, když se bavíme o tom, jak častá endometrióza je, pošlete svým kamarádkám a třeba jim tím usnadníte život. Děkuji moc. Problémy s početím v 50% je to vlastně způsobeno endometriózou. Původ endometriózy není děloha. To znamená, pokud mám endometriózu a nechám si odstranit dělohu, tak to neznamená, že mám vyřešený problém. Že budeme o menstruaci se bavit jenom s holkama a s klukama ne. Jo? Ty kluci by taky měli vědět, co to všechno obnáší, co to všechno znamená, aby to všechno jako pochopili.